Nazdar Mirku, takže mám na tebe malou otázku. Startoval z pole position, jak se ti dnešní závod líbil, když minulej první byl na vodě? No tak tentokrát to bylo vynikající, no. Na vodě neumím prostě, na vodě jsem byl tenkrát poprvé. Teďka na suchu, takže jsem doufal ve vítězství, no a vyšlo to poprvé v životě, takže super. Druhá rychlá otázka, máš novou motorku. Minule jsi jel na BMW, jak se ti na to mělo oproti Bavoráku? No tak je to něco jiného, musí se to víc točit, prostě zvykám si na to, no, ale jako jde to, no. Jde to i s tímhle. Super, gratulujeme. Tak Milane, v první řadě gratulujeme k vítězství, k prvnímu místu. Chci se zeptat, startoval z pole position, jaký byl závod z tvýho pohledu? Tak z mého pohledu byl taky jednotvárný, protože v první zátačce jsem byl první, náskok cca sekunda. Akorát to začalo být zajímavé, když jsme dojížděli ty lidi okolo. Takže tam byla jedna krízovka, kde jsem už jel po předním kole. Takže po společném startu nezávodil s vlastníma lidma ve své kubatuře, ale honil s litry. Tak, přesně tak, bylo to s litrama. Závod s litrama vlastně. Vynikající, gratulujeme k prvnímu místu. Díky. Ještě nám tady chybí třetí místo v tomto závodě dosáhl na motocyklu Kawasaki ZX6 nejlepším časem 1:48,2 Marek Spěvák. Místo třetí Marek Spěvák. Na místě druhém se v dnešním závodě na motocyklu Yamaha R6 nejlepším dosaženým časem závodu 1:46,2 Standa Práteník. Standa Práteník, čas 1:46,2 v závodě, velice pěkný. A konečně místo první. V pole position odstartovaný, první doletej závodě jenom s litrama. Na motocyklu Yamaha R6 nejlepším časem v závodě 1:45,1 Milan Murgáš. Já vám všem gratuluju, pánové. Byl to krásný závod i s šestkama. Krásně jste se obrovský aplaus pro šestkaře. A konečně přicházíme na pěknou. Na místě třetím, na motocyklu Honda CBR 1000, nejlepším časem v závodě 1:45,4 se umístil Miroslav Janus. Mirek Janus taky vytáhl ze závodu, startoval nevyplněný svýho místa, byl to taky krásná stíhací jízda. Místo druhé, na motocyklu Honda CBR 1000, nejlepším časem v závodě 1:44,4, což je prakticky i nejrychlejší kolo v tomto závodě. Se umístil Petr Bozek. Petr Bozek místo nejrychlejší kolo v závodě 1:44,4. A konečně přicházíme k místu prvnímu dnešnímu závodu. Na motocyklu, na novém motocyklu Kawasaki ZX10, kdy vymění proti BMW, nejlepším časem v závodě 1:44,8 Miroslav Brunák. Miroslav Brunák je dnešní závod Powerbike. Já všem samozřejmě, všem klukům, kteří se účastní těchto závodů, moc gratuluju, mají můj osobní velký obdiv. Gratuluju a děkuju vám za dnešní účast a doufám, že se potkáme v posledním závodě v Brně. Tak, to je asi všechno.